Zona, zona, pojď. Kámo, radíme! Jak kam ty chodíš? Já potřebuji zheal. Je tam, šel tam. Já se zvednu. Aha. Co je? Ty se vyhrál. Ej, Radio, uklidni se, jo, neděj, ej, nemá to co? Ty se vyhrál. Jo? Já si říkám, co je, kurva. On byl trixorům předem, já jsem ho neviděl. Jo? Ty zabiják normálně, synu. Pišnej se na tebe.